Nechceš být za devil a nechceš to posrat, že jo? Člověk potom říká, jo, ti herci, ty modelky, to mají jednoduchý život, jenom berou prachy. Já říkám, hoši, to není zas tak jednoduchý. Tak, vítám vás u dalšího dílu Obscuro TV. Tentokrát jsme si pozvali, nebo spíš odchytli jsme už při nahrávání nového chystaného alba Avrisis, Frodise a Bylose z Malignantu Moru. Jak jsem teďka říkal, tak nahrávají, tak jsem se rovnou chtěl určitě zeptat, jak jsi spokojen s dosavadní prací? No, já jsem spokojen určitě docela hodně, protože já jsem si ukousal takové možná trošku velké sousto, protože jsem na nové desce chtěl nějaké hosty a když už jsem si říkal, že tam nějací hosti budou, tak jsem chtěl určitě to nejlepší, co v Česku je. Takže jsem se snažil oslovit lidi, kteří se kterými jsem nějak spolupracoval, kteří v České republice něco dělají na téhle scéně a kteří mají nějaké charisma, no, které prostě té desce těm skladbám dodají jakoby něco speciálního. Takže jsem oslovil mimo jiné Bruna z Hypnos, no, mm-hmm. který je ohromnej profík, je to česká legenda. Když už tam musí být Bruno, tak už tam musí být i Bylos samozřejmě. Takže Bylos z Malignant Tumor, bude tam i Chymus z Isakárum a Antigo, což jsou lidi, všichni tři jsou ohromné persony jakoby české scény a lidi, kterých já si ohromně vážím a samozřejmě to jde vidět na té spolupráci. Mm-hmm. No, že to není takové, že někomu něco pošlu a kolem toho 150 keců, že to jak nemají čas za to, prostě spolupráce na špičkové úrovni. No, nebyly kolem toho žádné prostě keci, ohromné nápady, skvělá spolupráce a pro mě to je de facto splněný sen s těma lidma spolupracovat, protože to jsou lidi, kteří dělali hudbu ještě dřív, než já jsem vlastně začal. Mm-hmm. Takže já si to ohromně vážím a jak si dneska viděl, výsledek určitě za to bude stát a bude to super. Takže já se těším, až to už konečně bude venku potom po těch několika letech jako vytváření. Takže zatím jsem spokojen. Já doufám, že budou spokojení i fanoušci. No právě to jsem koukal, já jsem totiž byl jako asi nějak poprvé svědkem jakéhokoliv nahrávání, co se týče nějakého profesionálního alba. Že co dovolím si říct, že nastávající album Avrisis bude na vysoce profesionální úrovni. No ale mě teda zajímá, jak jste se skontaktovali s Bylosem, jakože vůbec, že tě napadlo, že by měl asi zájem, jste nějak kamarádi, nebo znáte se nějakou dobu? No tak já jsem třeba s Malignant Tumor jako takový se známe už jako docela dlouhou dobu. Já jsem pro kluky teďkom nedávno dělal nějaké plakáty, nějakou grafiku a konkrétně, když jsem nahrával tuhle skladbu, tak byl taková osoba, která mě napadla hned v první moment, takže jsem mu napsal a bylo samozřejmě automaticky Flasha Jacka Danielse, která tady teďkom je. Ne, dělám si legraci, samozřejmě byl úplně v pohodě a já jsem ohromně rád, že jako vůbec přišel, no, jak vidíš, byl tady včas, dokonce dřív než já, nevím, kdy jsem přišel. Ale já jsem na něj čekal dole, že pak mi tady Robert volal, že už tady je nahoře, což jako já jsem čekal, že přijde ta limuzína, rozumíš, jako bereček a ohromně skromný kluk, takže já myslím, že to bylo v pohodě. Doufám, že si teda spolupráci užil taky. Já jsem si ji užil teda jako každopádně, ale jsi mě nepotkal dole, protože jsem přiletěl vrtulníkem jako na střed, jako, to je ta věc. No. Ale já bych chtěl jako říct, že s Frodisem jsem výborná spolupráce. Opravdu za dlouhou dobu člověk, který poslal tu věc, kterou chtěl naspívat dlouho dopředu, připraveno všechno bylo, takže jako já jsem naprosto spokojen. No a já jsem se tě chtěl zeptat, jak bys ohodnotil právě to, co jsi slyšel, protože už jsme tak jako nějak mezi sebou slyšeli, že to album bude naprosto rozdílné oproti předchozí tvorbě Avrisis. Nějak si tam naznačil, že ti to zní tak hezky pohádkově. No, v podstatě, když mi to Frodis poslal, ten song, který jsem zpíval, tak mi řekl, že si myslí, že to je punk, jo? To teda jako v žádném případě punk není, jo? To buďme klidní, já jsem mu řekl, že to je takový jako trochu black metal s pohádkovým závěrem. Ale tak jako uvidíme, jak dopadne mix a dopadne tady tohle, to všechno tady je na mistrovi, takže uvidíme, no, ale já jsem si to velmi užil, tady tu spolupráci, protože Frodis je jeden z mála lidí tady v té republice, který opravdu je aktivní. A je aktivní jako na více frontách, než jenom na muzice a jako já mu hodně fandím, hodně moc. Dobrý, nechme už těch komplimentů. A tak to je za tu flašku. To jo, no, tak minimálně. No, tak na to se napijem. Na to se napijem, ale na zdraví. Pojďme dál. No, když jsme se teďka bavili tak nějak o novém albu, tak vím, že jsme ještě opět zase, než jsme začali natáčet a nahrávat, tak jsme řešili ten rozhovor a tady Gorda, dnešního zástupce Pavlího, který je v práci, ale zároveň taky spolupracovníka na Obscuro TV, měl takový zajímavé otázky hodně Slavíku, což je teďka dost palčivé téma.
Já samozřejmě stejně jako ostatní sleduju televizi a docela se samozřejmě zajímám o dění v České republice. A tak stejně jako mě, možná i vás celkem možná zaujalo rozhodnutí, respektive komise, která Slavíky má pod palcem, že vyřadí vlastně z ankety Ortel, následně akce kabátů, kteří na scénu vrátili, potom nechtěli na zpátek zpátky, je taková celkem docela machinace s tím. No a mě by tak osobně zajímalo, jestli vy jako chápete Slavíky jako jednu z variant, jak se třeba dáme tomu dostat na vrchol, nebo jestli k vám takzvaně jsou Slavíci, bych řekl, někde zasečení. Začni ty. No, já teda v prvé řadě asi budu mluvit za, nevím, jestli za tu mladší generaci, nebo prostě já to vnímám asi trošku jinak. Já jakoby neřeším nějaké to pozadí toho, kdo, čí ta anketa je, kdo tam je, nebo tak. Já to beru z toho hlediska, že v Americe jsou Grammy, jo, ve Švédsku jsou nějaké ceny, každý nějaký stát má nějakou výstupní, nějakou nejvyšší v uvozovkách, nějakou vyhodnocovací, dejme tomu, anketu. Mm-hmm. A já to beru podle toho, jak když si poslechnu prostě americké Grammy, podívám se na ceny, já nevím, Hard and Heavy nebo tak, kde jsou prostě Lamb of God, Mastodon, Metallica. Mm-hmm. A pak se podívám na české ceny. Tak kdybych nebyl z Česka a byl bych kdekoliv na světě a poslechl si Ameriku, Švédsko, Polsko a pak Česko, tak si řeknu, že v Česku jsou asi úplně blázni. Protože aby například jednu cenu vyhrával 20 let jeden a stejný člověk a pak se tady dělí takové, ještě kolem toho takové nějaké divné scény, tak mně to přijde jakoby legrační až smutné. Mm-hmm. Takže to, jak to funguje, proč to funguje, tomu já de facto nerozumím, ani tomu rozumět nechci. Pro mě de facto nejpodstatnější ten výstup, který není kvalitní, není reprezentativní pro Česku. Protože když si ty výsledky podívá někdo kolem nás, někdo mimo Českou republiku, tak si řekneme, že jsme úplně blázni a že tady není nic dobrého, což není pravda. No, v České republice je spousta kvalitních kapel, spousta kvalitních umělců a tahle ta anketa nebo tahle soutěž absolutně nevypovídá o jejich hodnotě. Mm-hmm. Takže proč to tak je, nebo to já nevím, jo, ani nevím, jak to vyřešit, ale každopádně je to špatně. A jaký na to máš pohledy? Já, no, asi trošku jiný, protože já bych to rozhodně nepřirovnával k nějakým Grammy v Americe, protože já úplně teda nevím, ale Grammy v Americe řeší nějaká porota. A český Slavík je daný na nějaký hlas, na hlasy lidu. Jo? Takže jestli prostě, SMS-kách, skoro bych řekl, no, že už no, jestli to je na SMS-kách nebo na něčem jiném, jo, to těžko říct. To znamená, že samozřejmě například kabát, jako na který přijde prostě 70 tisíc lidí na jejich koncert, tak je jasné, že prostě těch fanoušků má obrovskou jako, jo, obrovský tábor. Takže vyhrávají prostě rok za rokem a jako, mi to nevadí, protože já si hlavně myslím, že hudba není žádná soutěž, rozumím, že jako neřeším ani Slavíka, ani žádné jiné ceny. Samozřejmě je fajn, jako když ti lidi prostě tu kapelu podpoří, tak ta kapela ví, že prostě má za sebou někoho, nebo že se to někomu líbí, tak je to fajn. Jo. Ale jako například teď ten problém jako s tím Ortelem, Ortel by vůbec z mého hlediska měl by vymazaný z toho světa, protože to je normálně neonacistická pičovina. Jo, a tam jako se není o čem bavit, rozumíš, jo, a nevím, jako co, jako ke Slavíkovi, mě to míjí úplně tady tohle z toho, já jsem to samozřejmě četl jako někde na netu, tady ty věci, ale nijak se o to nestarám a v podstatě mě to nijak nezajímá, jo, jestli to kabat vrátili to, já si myslím, že to je fajn a hlavně jako je třeba si uvědomit jednu věc, ten Zlatý Slavík je dávno prodaný. Jo, to jsou věci, které do toho zakulisí nikdo z těch lidí, kteří tam volí ty kapely, tak prostě to nevidí. Jo. No mě ještě tak jako napadá dotačná otázka, protože jsme teďka teda řešili Slavíka, což je jako nějaké hlasování o kapelách a jejich uvozovkách kvalitě, dá se říct. V českém undergroundu je něco jako břitva, respektive jsou ceny břitva. Jaký na to máte názor? Protože poslední dobou se tak jakoby mezi lidma, tak jako říká se, že už to není to, co to bývalo, že už ta rozmanitost nebo to vůbec hodnocení celkově je takové pofidérní. Co si o to myslíte vy? Jestli to nějak máte v merku? Jestli víte, no, víš co, břitva má nějakou vypovídací hodnotu samozřejmě,
jako že to není nebo že to je, nebo není prestižní, jako těžko říct, to si přeští úvodník v pařatu, já nevím, jestli předposledním nebo co, kde na to Herdron hází celkem velkou špínu, ale jako proč ne, víš co, no tak jako já, dobře, na poslední břitvě my jsme vyhrali snad 4 ceny, úplně za všechno, možná i kaničky do bod, jakože jsme měli nejlepší, rozumíš, ale jako prostě byla to sranda a tam jsou prostě lidi, kteří asi se líbí jim ta deska, prostě líbí se jim to, co děláme s tou kapelou, tak jako nějakým způsobem to ocení, ono to je jako fajn, rozumíš, mm-hmm. jako nemá to extra velkou vypovídací hodnotu, ale prostě tu kapelu a ty lidi v té kapele to samozřejmě potěší, jo, to je jako rozumím. Celé, co já v tom jako vidím. Tady je hlavní rozdíl si myslím, že v tom, jak jste právě říkali, jo, do Slavíka hlasou lidi SMS-kama, znamená, kdokoliv na světě s absolutním hudebním hluchem nebo s nevkusem může hlasovat pro cokoliv. Mm-hmm. Břitvu dělají publicisti, u kterých by se dalo předpokládat, že tomu aspoň trošku rozumí. Ale to by bylo zajímavé, jo? Kdyby to bylo SMS-kama ta břitva, tyjo. To musíme Olivovi říct. Tyjo. A to je další věc, jo. Třeba právě pořadatel břitvy, Láďa Oliva, je člověk s ohromným přehledem. Jo? Ale strašný blázen. Jako, no, do hudby, jo, to je člověk, který jako tou hudbou de facto žije. Uh-huh. A jeho názor jako podle mě má váhu. No, to je zrovna jeden z mála lidí, kteří jako fakt, pokud řekne, tohle je dobré, tak to asi trošku dobré bude. Pokud řekne tohle je sračka, tak to asi sračka je. Což je pro mě ten hlavní rozdíl. Jo? Je rozdíl, když někdo hlasuje, protože to je jeho kámoš, nebo bratranec, nebo vnuk. A je někdo, jestli hlasuje prostě na základě toho, že ta hudba je prostě fakt dobrá. No, což je asi ten rozdíl. Musí to nezbylo. Tak jo. Ale trochu dehonestovali pravicův názor. Ježi, sorry, to jsem nechtěl. Zase stejně reaguju, protože sleduju internet. Na koncertě Helovinu jsem nebyl, ale na Facebooku a různých sociálních sítích se prostě objevilo spoustu videí a na YouTube sdílených ukázek z koncertu. Ale slyšel jsem, že kapela, která de facto zahrála a odvedla slušnou akci, jednak vlastně hráli tam, nebo zpívali vlastně zpěváci oba dva, kteří tam ve Helovinu vlastně de facto vystupovali. Všichni tři. A takže to podle mě zážitek byl jakoby neskutečný, ale odpovídající hodnota z toho celého vlastně byla, že kapela se snažila, ale fanoušci s mobilama prostě v rukou, jako si myslím, že té kapele moc nedali. Jak je to pro vás důležité? Jak třeba tomu vy to vnímáte? Přeci jenom jste úplně někde jinde, jako co se týče, každý z vás prostě hraje nějakou jinou dobu a myslím si, že třeba můžete mít na to úplně jiný názor, jo? Takže třeba jak vy vnímáte po případě to, co děláte vy na pódiu a jak vám to zpátky vrací fanoušci? Začni, ty jsi mladší. No tak já nevím, jak to jakoby pojmout, protože mě třeba konkrétně tahle situace připomíná něco podobného, co probíhá ohledně stahování hudby a kupování hudby. Mm-hmm. No, protože ta situace se, uvědomuje si, že ta situace ohledně retailu z těch věcí se za posledních 10 let posunula úplně jinak. Zatímco kdysi se dělali koncerty, aby se podporovaly desky, tak dneska se dělá úplně naopak. Jo? Dneska, abys nějak fungoval, tak musíš koncertovat daleko víc, než to bylo kdysi. Jo? Kapely, když nekoncertují, tak de facto nemůžou existovat. A samozřejmě pro ty kapely znamená, že si ty koncerty potřebují pořádně užít. Mm-hmm. A já myslím, že asi není pro nikoho příjemné, když hraje před prostě lidma, co mají přes obličej jako svůj telefon. Jo? Jako já pochopím, když si chce někde udělat památku, jo, a natočí si prostě dobrý 20 vteřin. Ale když vidím některé blázny, kteří se cpou do první řady a ještě jsou potom jako dotčení, když jim někdo před ten obraz, nedej bože, vleze. Přesně ono. Tak jako není to fair vůči těm lidem, co si to chce užít, není to fair vůči té kapele. A jak říkám, já proti tomu jako nic nemám, ale všeho s mírou. No. Vlastně chápu, že asi proto frontmana není příjemné, že se snaží rozmíchat publikum. Přesně, a tam jsou nějací idioti s telefonem. Přesně, a jasně, chápu. No, a ještě dopředu. A ještě se jako diví, že do nich někdo žducha, že si chcou natočit statický záběr. Prostě, že mu vadí kotel. No, přesně, takže, no, jak říkám, ta doba je samozřejmě jinde. No. Dneska už to funguje jinak, ale ok, pokud si chce někde něco natočit, ať si stopne třeba dozadu, na bok, natočí si svých 20 vteřin a pak ať jde do kotle, ať si to prostě užije normálně. Mm-hmm. Ale aby před muzikantem stalo 20 lidí a každý čuměl do obrazovky, to určitě není fajn. Já teda neznám nikoho, komu by to takhle vyhovovalo. A
Já jsem třeba právě slyšel, že spousta lidí k tomu, proti tomu podniká určité kroky a já doufám, že z toho nebude nějaká aféra. Třeba vím, že v Americe zpěvák s Stone Sour Corey Taylor někomu vyrazil mobil z ruky přímo v průběhu koncertu a bylo kolem toho strašné halo, jak si mohl něco takového dovolit. A upřímně jako... Nedivím se mu. No, přesně tak. No já si ale právě pamatuju, že když jsi se řešil na jedné facebookové diskuze, ano, facebooková diskuze je velice vypovídající, ale... Bude diskuze na novinkách. Ale kytarista z jedné nejmenované kapely, nechci jmenovat, ať je nějak nepoškodím, říkal, že mu třeba vyloženě vadí, když je tam jako nějaký kotel a lidi do sebe jakoby strkají, jo, že mu to prostě, že je raději, když to publikum klidná, raději si něco natočí, že tomu třeba vyhovuje víc. A je to jedna z českých kapel malých, no. No to je jedno, no, tak jestli hraje nějakou třeba pomalou muziku, tak jako třeba mu to vyjde, že? Třeba tam budou lidi tancovat nebo má hrát plesy, jo? Tam se lidi jako nebo pohřby. Nebo pohřby, no, tak tam se lidi určitě nebijou, víš co, jo? No i když někde na vesnici. Takže předpokládám, že asi sdílíš podobný názor na tohle. Já mám jako hodně podobný názor, no a mě, víš co, jako neuděláš nic. Je samozřejmě taková doba, rozumíš, a aby si prostě zakazoval lidem prostě telefony a sbíral jim to prostě ústupu, já nevím co, tak jako to je samozřejmě nesmysl, jo, ale spíš jako mi jde o to, že ti lidi nejdou na koncert, protože ví, že za 3 hodiny ten koncert bude prostě někde na YouTube, jo, a to je jako, ti lidi prostě žijou u toho počítače, rozumíš, a oni se už nedokážou bavit, jo. Spousta těch mladých, jako, když se s nima bavím, tak jako, že půjdeš na ten koncert, ne, to je drahé, říkám, tak jako drahé to pochopím, ale jakože on by ty peníze na to měl, jo, ale on to prostě, já nevím. Radši to dá někde na pivo v hospodě, no. No to možná ani ne, jako, ale spíš třeba, nevím, za nějakou novou hru, nebo tady to, protože ti mladí, oni už jako nepijou, jo, třeba tak, jako, no fakt, jako tak to je, jo. Jako já ti vědím, je to není, tak, no. Není hůř tolik teda, jo. A těch jako těch mladých jako rockerů a metalistů a nevím koho, tak co poslouchají tady tu extrémní muziku, tak jako je odliv celkem, jo. Mm-hmm. No já doufám, že se to zase jako přetočí, protože to je prostě sinusoida. Jsme teďka tak jako by vnukl otázku, protože tě do toho skáču. No, v pohodě. Já bych jinak zapomněl. Když jsi tak nějak začal všímat toho, že jakoby ti lidi na tom koncertě vůbec ty telefony víc používají, protože vy už hrajete nějakou dlouho nebo spíš delší dobu, že jo? Já bych to tak viděl na nějakých třeba 5-6 let, jako, a hlavně jako teď poslední, nebo třeba 2-3 roky, když zašly ty smartfony, rozumíš, a všechno tady tohle z toho, kde prostě ten obraz je dobrý, ale ten zvuk nikdy prostě dobrý není z toho telefonu. No, jako, dobře, když máš dobře nazvučený koncert a postavíš se na dobré místo s tím telefonem, jo, nebo jsou i lidi, kteří prostě mají prostě jako nějakou HD kameru, jo, kteří tam prostě přijdou. A jsou někteří, kteří přijdou samozřejmě za kapelou a slušně se tě zeptají, jestli to můžou natočit. Jako není s tím problém, samozřejmě. Jo. Ale jsou lidi, kteří se ani nezeptají prostě nic, tak to mi připadne takové, jako, že je divné. Mm-hmm. Protože jako přijít a zeptat se je prostě slušnost. Slušnost paní. Kurva nic nestojí, ne? Do prdele. Si tak, pamatujte, slušnost nic nestojí, kurva. Nestojí, no jako fakt ne. Jako, vole, to je prostě úplně jednoduché tady tohle. Jo, ale jako vidět ten koncert jako 3 hodiny po tom, co dohraješ, jako jasně sám, jako, nevím, jak bych to řekl, jako, jo, já se třeba jako nerad úplně vidím na videu, jo, to se, fakt sám sebe nemusím, ale prostě zase, jo, já nevím, má to nějaké lajky tady, to já jako nevím, já úplně v tom internetovém světě, i když to používám samozřejmě, tak tomu jako úplně nežiju, takže nevím, jo, pro ty mladé to je asi prostě fajn, ale já tomu nerozumím, vole, já si radši zajdu na pivo. Ono právě třeba s tím YouTubem to má jeden takový dopad. Se právě teď nedávno bavil a teď s takovým, jo, mladým člověkem a zrovna jsem si říkal, ale ty posloucháš toho Gojiru, super to, a které cedlo máš nejradši? A on, já nevím, já to poslouchám všechno na YouTube, ty písničky. Jo? Takže on si neumí zařadit, vlastně on to CDčko v životě jako celek neposlechl. Ale v podstatě tam ta deska třeba je celá, jako, no, rozumíš? No, tak on ani neví ten název, on nezná ty písničky. Když jsi prostě sehnal desku nebo kazetu prostě, tak si věděl prostě, znal si ty písničky za týden, si to znal všechno od začátku do konce, rozumíš, to dneska prostě není. Dneska ten konzum je tak obrovský, jo, a ta doba je prostě tak rychlá, že jako je to jiné, no, prostě ti lidi to konzumujou jak na běžícím basu, no, a jako moc o tom neuvažujou. I proto jako ty kapely upouští od různých jako těch textů, které měli třeba před, já nevím, 10-20 rokama nějaký dopad, rozumíš, dneska už žádný nemají, protože na to každý jebe. Úplně na to každý jebe, rozumíš. A mě to štve samozřejmě. Tak no, ale to jako,
Já si to dělám tak, jak já chci, a prostě když to někdo jako veme, tak je to super. Ale když to někdo neveme, tak jako mi to zase úplně žily netrhá samozřejmě. Že? Jako vám tady právě Gor teďka při nahrávání dělal supervizora, nebo pomocníka, nebo jak to nazvat, kdy jste nahrávali ty vokály. No a tak mě teda napadá otázka, nebo respektive Gorda napadla, jak teda probíhá to nahrávání v roce 2017, že jo? Oproti tomu, kdy jste nahrávali předtím, ty taky hraješ už nějakou dobu, že jo? A tak já jako de facto za mě se to nezměnilo, ale to třeba já právě poslouchám od takových jako starších, jako je Bilos, Bruno, a víš, jak my nahráváme a každý mi řekne, tyjo, tak super, jak to můžeš prostě zmáčknout, smázat a dát znovu. Že za nich zapásky však... Je to daleko jednodušší teďka, je to daleko jednodušší. Jo, víš co, něco takového, jak my jsme se tady sešli a za 3/4 jsme měli hotové, to by prostě kdysi úplně nešlo. Mm-hmm. Jo, protože opravdu, nebo nešlo. Šlo by to, jako kdybys to naspíval na poprvé, rozumíš, tak jako šlo by to samozřejmě. Jo. A tehdy ty nahrávky prostě se musely dělat na první dobrou, ne, protože se nemohlo tolik stříhat, jako ten pas nebyl takový, jak je ten počítač, rozumíš. Je to, jako dneska to je všechno daleko jednodušší, jo. A samozřejmě daleko rychlejší. Což znamená, že pro ty studia to je špatně, protože ty tolik neutratíš v tom studiu, rozumíš, ale pro toho hudebníka zase jako fajn. Jo. Tak v tom případě to asi tento studio může vypilovat na té postprodukci nějakým způsobem, bych řekl. Jako dá se, přesně tak. Jako když to studio je dobré a ten člověk to umí dělat a umí tu produkci opravdu udělat, tak jako si ty peníze viděl. Mm-hmm. Jo. A právě to řekl docela pěkně, že to je o tom člověku. No, nikdy to není o tom studiu. Samozřejmě, samozřejmě. Já to je jakoby základ, každý si představuje, že půjde do nějakého studia, kde je super vybavení, kde mají takové mikrofony, takové procesory a bůh ví co. A přitom to je jenom o tom člověku, kdo v tom studiu sedí. Ale my jsme přijeli do Německa do studia několik roků, asi 8 let zpátky, za prostě producentem Andy Klassenem, rozumí, a čekali jsme prostě obrovské studio hrát a nevím co všechno. To studio bylo menší než tady ten prostor, asi tak poloviční, rozumíš? A on tam neměl, on tam má jenom pár nějakých jako mašinek, rozumíš? Ale on to umí, on to prostě umí, on to slyší a on to umí. A když nám dal ten výsledek, tak my jsme prostě nás to odneslo úplně na jinou planetu. Od té doby jako tam spolupracujeme, protože víme, že jako fakt je dobrý. A přesně to je to stejné s tou hudbou, když jdeš na koncert, nikdy ti to nenahrádí ten koncert na tom YouTube. Jasně, to je úplně přesně to tak, přesně tak. No, ten tam prostě je... ten zážitek z toho koncertu, když tam seš. Přesně tak, tam je ten vibe, rozumím, atmosféra, všechno. No, ale jsou určité výjimky, když třeba dáme tomu vezmu v potaz s Metallicou, kterou teďka no, třeba probíhaly koncerty v kinech. A můžu říct teda zase za sebe, že jsem slyšel, že to jako bylo na místech vyprodané. Tak je celkem s podivem, že lidi chodí raději, nebo respektive pokud ta možnost samozřejmě tady v České republice není, jo, ale jako na Metalliku zajít si do kina, jako na podívat se na respektive na koncert, jestli to trošku není jako už uchylné. Jako neřekl bych, jako víš co, protože na třeba ten Big Four, já jsem na to byl, jo, jako nebylo to vůbec špatné, byla to celkem ještě sranda na tom studiu, jak tam jako borci začali prostě pářit na těch sedačkách, rozumíš, to bylo fakt jako legrace. A protože na ten koncert se jenom tak nedostaneš, jo, a ještě když to byl tehdy přenos ze Sofie, tak jako přece neplatím do Bulharska, vole, jo. A navíc jako ani, kromě Anthrax, ani jedna z těch kapel mě úplně jako tak to nebere. Takže já si myslím, že to není jako špatné, samozřejmě, jo. Jestli oni přenáší někde koncert z Ameriky a můžeš to vidět v Čechách, jako tak to není zlé, jo. A ty samozřejmě, jako ty jdeš do toho kina, ty si zaplatíš. To znamená, ty peníze někomu jdou a jestli jdou té kapele nebo někomu, kdo se stará o ten přenos, tak je to v pořádku, protože to je jako za nějakou práci, že jo. Ale když tady toto někdo na YouTube prostě jenom tak, jako ke sdílení, tady nejde ani o peníze, ale tady jde o to, že těch lidí prostě přijde méně na ten koncert, jo. Tady se nebavíme o Metallice, bavíme se o kapelách, které jsou underground. Teď jsem chtěl právě říct, že opět se vracím k tomu s rozumem, jo. Metallica, ta už má těch peněz, jako si myslím, že docela dost, jo. Ti už si můžou dovolit promítat, já nevím, kdekoliv. Ale je rozdíl, když je prostě kapela, která začíná nebo hraje chvilku a pro ně skutečně každý návštěvník jako znamená jako něco. Mm-hmm. No, každý jestli to třeba nebude nějakým jakoby návodem pro ty ostatní kapely, jestli třeba dáme tomu, bychom návodem to je k tomu hrát 40 let a vyprodat jich stadion. Já si myslím, to je návod. Že myslím, že to nemusí být jakoby návodem pro kapely, které hrají 40 let, ale že třeba dáme tomu dříve, než by kapela tady třeba dáme tomu přijela z Ameriky, tak radši natočí koncert, no, takhle, jako prostě jakoby toho a nechá to prodat, abychom se jednoho dne prostě dočkali toho, že budeme chodit na kapely do kina. To se může stát. To se velmi může stát.
dělat, protože když bude ten odliv těch lidí a budou všichni u toho počítače sedět, tak to se stane. Tady toto. Jasně, no, to je dost možné. Protože jo, nakonec Metallica bude hrát tady v baraku. Jo, protože na ní prostě nikdo nepřijde, každý bude čekat na ten záznam. Jasně, dostaneš tomu popcorn, kolu a učí si koncert. Záznam, no. A ještě židličku a sedni si, prosím tě. Jo. A když budeš šustit moc. Ticho. Hrajou, jo. No. Ale tak, jak se říká, všechno zlé k něčemu dobré, tak já si třeba myslím, že dobré, toto nastane. A já doufám, že těm lidem to jakoby nějak se zapálí v palici a řeknu si, to přece není možné, abychom jako chodili a seděli tady, tak třeba je to jakoby nějak motivuje k tomu. Jenom by nebylo pozdě. No. Těžko ono, předvídat takovou situaci. Ono všechno v tom hudebním světě se točí do kolečka, rozumíš? Mm-hmm. Jo, jako někdy je to nahoře, někdy je to dole. A teď si myslím, jako, že zrovna ta tvrdá rokovaná metalová muzika prostě jde nahoru. Jo, jako je to jako celosvětová věc tady toto a ti lidi chodí. Jo, tady i u nás, jako, když se bavíme o České republice, tak koncerty jako větší kapel jsou většinou vyprodané. Mm-hmm. Jo, je celkem problém se na lístek. Takže jako za mě zatím dobré, jako nemůžu si stěžovat, ani s mojí kapelou, protože zatím teda lidi na nás chodí. Asi se jim to líbí, takže to je jako v pořádku. No teďka mě napadlo právě jako porovnání s Fordisem. Jak jsi spokojen ty s návštěvností koncertu tady? Ne, jako upřímně, já jsem třeba teďkom... Vašich teda jako takhle. Já jsem teďkom, jsme měli s Pouska s Formarkem turné po Polsku a já jsem byl docela jakoby překvapen tím rozdílem, jakoby, jak to funguje v Polsku a jak to funguje u nás v Česku. No, protože my jsme třeba přijeli do Polska a já jsem si tam fakt jako připadal úplně v jiném světě. Co se týče zvuku, co se týče návštěv, co se týče lidí. Mm-hmm. Naplatí se zlotem, že to je divné. Zlaťáky. A byla to jakoby na to, že my jsme de facto malá kapela, tak jsem si připadal jako hrozně dobře. Jo? Mm-hmm. Na druhou stranu, když to porovnám jakoby s tím Českem, tak skutečně vidím něco podobného, jak tady bylo, že se to začíná lepšit. Jo? Ono to má spojitost i s tím, jaké jsou tady kapely. Já si myslím, že za 5 let se tady ta kvalita těch českých kapel zvedla úplně enormně. Jo? Jakože se každý snaží vyrovnat těm zahraničním jakoby kapelám z Německa. To bylo vždycky, tady to. No. A teď jako já vždycky každému říkám, že já se už jakoby nestydím za to, co u nás v Česku máme. Protože mě třeba, jak jsme se bavili o tom Slavíkovi, nebo tak jako skutečně mrzí, protože tady jako ten potenciál je. A ono kolikrát jakoby chybí to odhodlání, protože tady spousta kapel, co třeba hrajou, jo, a pak si řeknou, hele, to nemá cenu, jo, ti lidi nechodí, jo, a přitom, jakoby stačilo ještě chvilku počkat, fakt zamakat, a ono se to, jakoby, dostaví, ale já skutečně vidím, jakoby, nějaké to světlo na konci toho tunelu a myslím, že to bude, jakoby, lepší, jo, teď, jasně. Jako, jo. Není to zrovna teď úplně to pravé, ořechové, a já myslím, že pokud to lidi nevzdá, já skutečně budu ještě chvilku na sobě makat jak kapely, tak ti lidi, tak za 5 let tady budeme úplně někde jinde. Dneska motivační řeč, řekl bych. já bych určitě se zeptal teda Gode, jestli ještě máš nějakou otázku, jestli se něco zeptat. Já tak snad ještě ve finále bych se chtěl zeptat, máme konec roku, především nebudeme bilancovat, ale co takhle do nového roku, jezdíte nebo čekáte nějaké větší koncerty nebo větší akce? Předpokládám, že Avrizis vydává novou desku, takže ta bude určitě venku. Kdy to vydání, tak jako vidíš na to? Na no my máme právě křest u vás, vlastně na Necrometal Pilgrims, takže taková skrytá reklama. Netušil. Takže já právě jakoby na to sázím, že ten příští rok, my jsme vyměnili téměř celou sestavu, z původní sestavy jsem tam jenom já, a ta sestava, co je teďkom, já jsem je vyhodil a ten, jak se takhle... Počkej, tak to možná... To je dobré! Možná trošku prodloužíme ten rozhovor, chci říct, proč jsi vyhodil. Ne. A to mě zajímá třeba. Ne. Jo, já jsem si dělal legrace, jsem nikoho nevyhodil, já jsem všechny vyštval, to je rozdíl. Ne, fakt, já právě teďkom s kluci, co tam jsou kytaristi, tak už se mnou hrajou 4 roky, ale v té původní sestavě nebyli. Teďkom odešel bubeník, místo něho máme vlastně Peťu Bajčiho, který hrál z Hypnos Master a je to ohromný jakoby vítr do plachet, jo? Když máte bubeníka za sebou, který mu to prostě šlape. Je ten Brňa? Takže, jo, z Brna, no. Ty vole. Takže já doufám, že celý příští rok bude opravdu hodně koncertní. Jo? Já si chci dát jakoby trošku pauzu od skládání a chci jet jakoby maximum, co ne. Jo? Chci koncertovat celé léto, celý podzim, klubovou sezonu, chci jakoby celou nějak odehrát. No a teďka bych se zeptal, bylo se, jak to vidí s Malignantama v dalším roce nebo ke konci roku? No, jako jisté plány máme samozřejmě, jako je to
Větero, hlavně teda koncerty, ale teď vlastně přes zimu budeme dělat nějaké songy. Máme domluvené udělat nějaké split EPčka. Jedno by mělo být teda se slovenskými Chat a druhé s holandskými Asfix. Nás Chat. A vlastně jako na to se teďka jako připravujeme. Uvidíme úplně, jak to dopadne. Jo, samozřejmě jako je to domluvené, ale může se stát cokoliv. Jo, ale jako gro toho příštího roku budou teda koncerty. Chceme více hrát v Čechách a na Slovensku. Mm-hmm. Kde jsme to za poslední roky trošku tak jako, že hrali jsme většinou venku, takže chceme se zaměřit na tady toto, aby nás ty lidi viděli. Chceme hrát tam, kde jsme třeba ještě nehrali v některých městech, kterých stále jako je dost. No a v podstatě jako to je gro jako na ten příští rok. Samozřejmě máme je tady takový speciální plán. Budeme dělat i nějaké koncerty s úplně starou sestavou 20-letou Malignant Tumor, s kterou jsme hráli loni na Obcin Extreme Festivalu na After Party a jako lidem se to tak líbilo a jako pořád mě bombardovali nějakýma prostě mailama, telefonama, jestli by to nešlo ještě, protože se nemohli dostat tady toto. Tak jsme jakože po dohodě s Čurbím děláme něco, v podstatě dalo by se jako warm-up tour pro Obcin Extreme Festival, který má příští rok 20 let. Mm-hmm. Takže děláme nějaké koncerty jak v zahraničí, tak i tady někdy kolem od března do května, prostě pár víkendů. Takže i na tady toto, jestli někdo bude chtít, tak se na to může přijít podívat samozřejmě. Já jsem se chtěl právě zeptat, protože v původní sestavě Malignant Tumor hraje Michal Cichy. No vlastně, tady tato sestava, která bude hrát, není úplně původní. No a hraje tam Michal? Hraje. No a tady on teďko mají v Ahumado? No, bude. Takže on si pojede dvojáček. On si pojede dvojáček. Bude velice vyčerpávající. Takže vlastně jakože takové, ono to jsou víkendové akce, ale dohromady to dává skoro 2,5 měsíce. Takže jako si dáme. Dáme si do těla. No, pánové, já vám teda děkuji, že jste přišli, respektive, že jsme mohli být jakoby u vašeho nahrávání a vůbec být u toho všeho. No to bude drahé, ale. Čím se počítá. No, tak to je pořád. Já to pošlu na účet. Jo, no, výborně. Já bych se chtěl zeptat, jestli my se vždycky teda na Floridu už u nás byl, on ví. Na závěr, jestli máte něco, co byste chtěli říct, vyjádřit, někoho seřvat, vynadat. Tak to první ty, já musím přemýšlet. Já nevím, komu bych chtěl vynádat teda. Ne, v první řádě teda, já bych chtěl jako poděkovat Frodisovi, protože opravdu ta spolupráce byla skvělá jako za hodně dlouhou dobu a já mu strašně faním, protože ten člověk je aktivní v různých sférách. Jo. A jako, já si myslím, že takových lidí bychom potřebovali víc tady, jako pro tady tu sem. To by bylo jako jenom fajn. No. A komu bych vynádal, no, tak to bylo, co já vím, člověče. Jako určitě bych se jich hodně nášlo, ale jako nebudu tady kurvovat ani píčovat, vole. Ale to bych musel pořád, no, Ale tak jako, lidi neberte ty telefony na ty koncerty, kurva, a běžte do kotla, vole, jo. Tak asi tak. Moudré. Já, to je škoda za to něco dodávat. Tady tohle poslední věta byla, myslím, že úplně geniální, takže já bych akorát připil teda. Tak pánové, na zdraví, ať se dám.